Ahoj, já vás vítám u tohle videa po fakt dlouhý době. Jsem se konečně odvážil, nebo neodvážil, konečně mi bylo umožněno natočit nějaký video z Krušných hor a dnes je 17.9., 17. září. Jsem na Krušných horách a je pouhých 11 stupňů a jsem fakt rád, že jsem konečně tady. Miluju tohle počasí. Dneska to mám nějakých 7,5 km a jsem rád, že vás můžu vzít taky na tenhle výlet. Točím na mobilu, takže možná trochu horší kvalita. A nebo to video bude jako úplně jiný, protože já jsem si prostě kameru nevzal. Nechtěl jsem a ukážu vám jako vždycky, jak to tady vypadá. Tohle video bude trochu odlišný od našich stávajících videí, protože tady budu i mluvit dokonce. A chci to udělat kvůli tomu, že to jsou 3 měsíce, co jsem natočil video, co se tady odehrává 4. roku, to je... Já nemůžu tomu věřit, strašně to utíká. Ale já jsem tu byl samozřejmě víckrát. Víckrát jsem byl v Krušných horách, ale netočil jsem. Thank you.
jsem u konce a už to mám jenom 2 kilometry k chatě a musím říct, že tohle mi absolutně vyčistilo hlavu. Všechny starosti, co jsem doteď měl, jako kdyby byly vzdálený, strašně, strašně daleko, žádný by nebyly. Všechno jste viděli ve videu, co jsem tady prožil. Je to velmi zkrácený, jo, ale já jsem si to užil natáčet. Tak uvidíme se u dalšího videa, už asi při starým, tohle je taková moje srdeční záležitost, protože jako tady to není nikde pro mě. A tenhle Ústecký kraj je tak krásný. Tak u dalšího videa si ukážeme ještě další krásy z tohohle kraje. Ahoj.